Hej, hola, hej, krása, slunce, vítr, vlny, šumí a hladí mě zase po ramenou a odlesky slunce ve vlnách tančí v hlubinách. Mé duše a v mozku to mlátí sem tam ty neurony a říkají si do prdele, co jsme to zase dělali, že jsme ráno v městech do obchodů snad jezdili, koukali, pracovali, skáněli, prodávali, telefonovali, spekulovali, když tady krása a síla života vlastního září, ho, bud, huba, svaha, ta, savítur. Svaha, ta, savítur, varyňam, a už přes 30 let. Bo, stojím a sedím a běhám a skáču a lítám a plavu a tančím a ha, plouvám do těch vln a do těch sluncí, do těch větrů, do těch vůní přicházejícího jara, hůr, hůba, svaha. Tady na jednom z nejkrásnějších břehů planety, tam Garahambara, Buras, Mondor, Baridon. Mahiyahaliyaha a tajemství znova a znova se otvírá. Tam Baradavan, že pouze v živlech je síla života, která je silnější a větší než všechna dekadence. Všechny obchody a všechny pšouky a všechny záchody a všechny smlouvy a všechny soudy a všechny upšoukaní a uprdění a v rohách sedící nějaký spekulanti, kteří by si chtěli zajistit život na papírech. Bůh, hůba, svaha, nech tě pohltí háder, všechny, Paramaharton a Goriston. Thank you.
Hej, mocný vládče podzemních sil v hlubinách a krásná Persefone, Nílos hlubin a Maria Háron a stejně tak Solár, moje zlatá okráně, běžíš po vlách ve větrech étera, se sklání a vrhá svůj zlatý vlas na moje ramena Padma Háron a drží nás Gaia. Matka zde nakupila celý hromady mušliček z jezera Labahar Maharon a krásný stromy se protahujou do nebe, mají nový zelený šaty a všechny květy. Haha, chtějí žít a tančit a vonět a protahovat se. Stejně jako my, kteří slavíme tato znovuzrození Pambadaharon.